Takže čau lidi, vítám vás v nové hry, už žádné. Promiňte, já už jsem si na to zvykl, že to říkám. A je to takový let's play, malinkatý. A ptáci letají. A chtěl bych říct něco o sobě. Ty budu natáčet a takové. Už jste si myslím, že jste na mě, že mě neznáte. A ti, co mě vidí poprvé, a ti, co už mě vidí po třetí, tak se můžete kouknout na uvítání. Je to takové menší uvítání pro let's playery, ale já budu natáčet jenom pár her, a to na mobilu. Že, tak se nedivte, že bude debilní záznam a že bude takové divné. Budou vlogy s kámošem, já už vím, že jsem se měl pojmenovat nějak jinak, ale na některých hrách se jmenuju gat_KT. Je to moje herní jméno, herní e-mail, herní jméno. Co jsem to řekl? A rád bych vás uvítal, že radši budu let's playovat nějaké píp. No takže to bude takový krátký let's play. To není let's play, ale hele holu. Je to takový, budou srandovní videa, nevím, jestli se u nich zasmějete, budou vlogy, let's playe. Za chvilku natočím o tom, kdo zabil Fongaje. To se dozvíte až v příštím dílu, co budu vydávat za chvilku. Takže že budeme takhle si radit a když se nám to povede, bude to neskutečně dobré. Takže čau.